A jako třetí, poslední pár se do naší volby přihlásil Milan Choulík a Eva Kouďová. To jsou kandidáti na Krále a Královnu Majalesu. To bylo dobře slyšet. Tak, Dane, možná pojďte sem oba dva na tohle, aby jsme tam vůbec nepřekáželi, tam se to teď všechno mění, připravuje na Drunken Boomerang. Já vám tady dám mikrofon a můžete spustit a přesvědčit je všechny, aby pro vás hlasovali. Tak, nazdár, my jsme Dan s Ráďou, zdravíme vás tu a nevím, už mi nic nenapadá, takže Ráďo. Takže prostě nás volte, protože s náma budou ty zítřky opravdu růžovější a vyhrajete to s náma. Super, takže za růžovou stranu Dana Hodila, Radka Čermáková. Možná bychom tam mohli zase pustit tu hymnu, jestli to půjde jenom na chviličku. Asi nás pan zvukař neslyší možná, tak ji na to takže... už to jde, super, výborně. Druhý pár, Lucka Martincová, Ondra Hoffman, přivítejte pořádným potleskem. Tak, zase to asi stahneme a tady ti předávám, teda vám obou, že jo, předávám mikrofon a můžete tady prezentovat váš volební program třeba nebo něco takového. Ahoj, já jsem Ondra. Čau, já jsem Lucka. Dnešní večer vám budeme bavit, vy nám budete fandit, budete skandovat, budete šílení, budete nás volit, že jo. A na závěr, až uvidíme, kdo nejvíc bude skandovat, kdo nejvíc bude křičet, tak abyste si neřekli, že jsme nějaký krkouni nebo něco takového, tak od nás dostanete bonbon. Ne. Ondro, ale já jsem ještě myslím. Aha, no tak můžete také dostat krásný polibek mentolový tady od Lucky. No ale já ti na to nechci kecat, ale my je máme jako přilákat, když ne odpudit, protože nám to tím nějak moc nefandí, jako. No, tak na to koukám. Tu jsme docela váji, tak v tom případě, až nás na závěr uslyšíte, tak musíte křičet pořádně fuj a nahlas, zkuste si to všichni, zakřičte to, fuj, fuj, a nic neslyším, No, tak asi si jim líbíme, pojď jen. Tak čau. Skvělý! To bylo úplně takový divadelní představení, tak dáme si tam zase kousek té hymny, co nás zpívali kluci z Letiny, no? To se nám to společí krev žilá. Tak, třetí kandidátský pár na Krále a Královnu Majalesu. Přivítejte Jana Choulíka a Evu Kouďovou! Jo, tak, hele, tady je dokonce kytara, my ten stojan asi nebudeme moc použít vůbec, takže jestli ti to Eva, ten mikrofon, jestli tě ho třeba podrží u pusy, jo, normálně takhle. Takže já bych prosil tu hudbu úplně teď stáhnout, protože bude performace úplně nejvyšší. Takže pojďte na to, představte se nám vlastně, kdo jste, jo, vydá na mikrofonu, že, takže super. Takže já ti dám ještě Evo druhý mikrofon a pojďme na to. Takže nazdárek, já jsem Evča, tady s kolegou Milanem dneska zastupujeme dechovkářské duo Eva a Vašek, který jsou zrovna na turné Bílá orchidej, a takže Mila vám dneska zahraje Odu na 5. květen. Takže já vás zdravím, moje písnička se jmenuje Oda na 5. květen, napsal ji tady kolega muzikant Ondra Horák, takže prosil bych pro něj potlesk. Trošku se mi kapou ruce. Takže, 3, 4. 5. květen, to je ten slavný den, kdy všem lidem dobré vůle přejeme jen, aby se dobře bavili, Milana s Evou volili. 5. květen, to je ten den, ať je Majales! Tak zatím největší ovace sklidil právě Milan Choulík a Eva Kouďová. Tak, to představení máme prakticky za sebou, teď se nám tady bude představovat celý to pódium, díky za podkres, super. Takže kluci se to tady budou představovat, přichází Drunken Boomerang Voník až za chviličku. Ještě bych vám rád řekl vlastně, o co se tady soutěží, že jo? Tak nejenom, že král a královna vlastně budou mít ten svůj královský titul po celý rok, budou vlastně takový vážení. Dovolte mi, abych vás pozdravil jménem města Písku na této jarní studentské slavnosti. Vnímám, že to je pro vás velké období, ale chci vás požádat také o jednu věc. Teď předám ten klíč
od symbolických městských hradeb a brán, tak doufám, že se ho hostíte s plným nasazením a že nezůstanete svou majále svých dětí. To znamená, že nebude příští rok tak slabý průvod, jako byl to bych rád, aby byl daleko silnější a aby aktivita jednotlivých škol opravdu posílila. A že se nestane, že tento symbolický klíč až předá, že dojde k nějakému koupání a že ho možná někde... Muziky. Tak, budeme hlasovat. Já tady mám ten přístroj, takže začneme pěkně po pořádku. Kdo řve a kdo hlasuje a kdo volí Dana a Radku, ať zařve teď! Super, já si to musím napsat. Já vám to neřeknu, abyste byli trošku napnutý, tak vám to řeknu až nakonec. Tak super, jednou rukou jsem to tak nějak napsal. Výborně, tak, budeme volit dál. Kdo volí královský pár Ondru a Lucku, ať zařve teď! Super, super, mám to tam. Zase si to napíšu. Tak, a teď třetí pár. Podívejte se pořádně na Milana a Evu a kdo řve a hlasuje pro ně teď? Tak já už to vím, takže vám to řeknu za chvilku, až si to tady taky vypíšu, aby ty výsledky byly potvrzený. No, tak o králi a královně Majálesu rozhodla pouhá 1/10 decibelu. Řeknu vám, že vlastně ten na tom třetím místě získal 104 decibelů. Ten na tom druhém místě získal 104,6 decibelů. No a vítězem, aneboli králem novopečeným a novopečenou královnou Majálesu 2007 se stává se 104 decibely celých 7 Milan Choulík a Eva Koudová! Hraje nám do toho hymna celého českého Majálesu. Já teda gratuluji a teď teda bych poprosil možná zbývající klapáry, abyste možná takhle šli dozadu trošičku, aby jsme tady měli ty vítěze, kteří vyhráli. Ondro, prosím, kdybyste šli malinko. Tak, předáme korunu. Eva dostane korunu, Milan dostane korunu, pozor, velká slavnostní korunovace nového píseckého krále. Milan Choulík a Eva Koudová, ještě jednou zatleskejte pořádně. Já myslím, že když padl koruna. Tak předáváme klíče od města Písek. Milan a Eva se ujímají a vlastně teď přebírají vládu na celý našich městech. Super. Jasná páka. My ho vrátíme potom pořádku, no. Pořádně spadá, ale tam moc není tam je. Tak, ještě si dá se, že